Čeští volejbalisté vstoupili do Evropského olympijského festivalu dětí a mládeže výhrou nad Tureckem 3-0. Tomáši, jaké jsou vaše pocity bezprostředně po zápasu? Tak samozřejmě jsme strašně nadšení, že jsme porazili a oplatili jim výhru, kterou nám oplatili na Evropě před asi 2 měsíci, takže jsme jim to chtěli vrátit a podařilo, takže jsme strašně šťastní. No. Čekali jste, že to bude tak hladký zápas, přece jenom nedarovali jste Turecku ani jediný set? To jsme nečekali, protože jak říkám, oni nás porazili před 2 měsíci a čekali jsme hodně tuhý boj, protože oni vždycky bojujou a nečekali jsme to vůbec takhle lehký. No. Na konci zápasu vás tady poučku sledoval váš příští soupeř, Srbové. Co proti ním očekávat? No opět taky tvrdý boj, protože už jsme se s nima dokonce 2x setkali, sice jsme 2x porazili, ale jednou v tiebreaku, takže to bude určitě samozřejmě těžký zápas jako všechny tady, protože je tady elita Evropy. Že? Přestože jste dneska vyhráli, je něco, na čem byste chtěli zapracovat, nebo víte, že byste na tom měli zapracovat? Dneska to byl docela bez jakože chybný výkon, ale myslím si, že možná trošku servis ještě přitlačit a příjem občas nám vypadal, ale jinak si myslím, že to bylo dneska dobrý.